Ahoj, vítej u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na dva trošku rozdílné trubkové stojany, na kterých byl umístěn ventilátor ERV49. A pokud jsme zrovna neměli jeden z těchto dvou trubkových stojanů, tak jsme mohli použít dřevěný podstavec. Na všechno se podíváme, začneme fotografiemi a potom postupně přestoupíme na videa a v úplném závěru uvidíte trubkový stojan, na kterém je právě zmiňovaný ventilátor ERV49. Takže přeji příjemnou zábavu a jdeme rovnou na věc. A tady už se můžete podívat na horní část trubkového stojanu. A tento trubkový stojan byl pomocí aretačního šroubu zapříčen mezi podlahu a strop. A jak můžete vidět, tak už i samotný závit je hodně znečištěný, takže to dalo docela dost práce na to, aby se to všechno rozchodilo. Tady vidíte vlastně ten samotný systém, máte tady takové madlo, nebo dá se říct takový klíč, ten se zasune dovnitř, je na takovém řetízku a pak už točíte buď doleva nebo doprava. Když točíte doprava, tak ten střed vyjíždí nahoru a zapříčí se právě za tu podlahu i za ten strop. Tady máte pohled na tu středovou část, kde byl umístěn ventilátor a můžete tady vidět i tu danou podložku, která se umístila pod ten ventilátor. Ta se naštěstí podařila zachránit, byla tam umístěna nebo vlastně přichycena pomocí takových 4 nýtů. A co se dá k té podložce samotné ještě říct, tak jakmile dojde k její nějaké takové konzervaci, nebo vlastně k nějaké takové té zachráně toho samotného materiálu, tak bude znovu použita, a to právě v objektu ve dvoře Koroseky. Takže jakmile jsem to tak odvrtal, tak se za chvíli můžeme podívat, jak vypadala samotná podložka z přední strany, nebo z té čelní, na které byl umístěn samotný ventilátor. A myslím, že jako opravdu ještě v dobré kondici, takže ničemu nebrání samotné znovu použití. A když se podíváme za chviličku na další záběr, tak tam už uvidíte pohled z druhé strany. Tady vidíte krásný zákres, jak tam tekla voda a jak postupoval postupně ta samotná koroze. Takže jakmile dojde u trubkových stojanů k opracování, znovu nalakování, tak si tam tu gumu dáme zase zpátky. Tady už můžete vidět bližší pohled na ten samotný závit. Jak je u nás zvykem, prostříkli jsme to sprayem, pak jsme vzali kartáč, tím jsme to očistili, zbavili jsme ten samotný závit nečistot. Na dalším záběru už se můžete podívat, jak to vypadalo po začištění, na olejování. A samotný závit v úplném začátku nešel zrovna tak dobře rozchodit, ale po půl hodině práce už se to tak nějak postupně dalo do pohybu. Tak už můžete vidět, jak vypadá samotný závit, když nám postupně šel vytočit. A za chvíli se podíváme, jak vypadá ten samotný aretační šroub, když se úplně celý vyndá. Ono vlastně, pokud vás zajímá samotná délka, tak kdybyste na sebe dali 2 mobilní telefony na stojáka, tak takhle je dlouhý ten samotný šroub. Takže to jen tak pro informaci a už se postupně podíváme na detail maziva, který ještě zůstal na tom šroubu, a za chvíli přejdeme rovnou k samotné porovnávačce, jak ten závit vypadal před opracováním, během opracování a po opracování. Jak se nám to podařilo krásně zachránit. A to už máte ten samotný pohled teď. Tak to by byl nějaký takový náš posun v samotné záchraně a už postupně přecházíme na videa, kde si ukážeme jednotlivé trubkové stojany a bude tady i záběr právě na ten dřevěný podstavec. Tady na prefabrikátech, které patří k palebnému objektu, můžete vidět dřevěný podstavec, který se vlastně používal, pokud nebyly trubkové stojany. A tady už je záběr na objekt, ve kterém
zůstal trubkový stojan, a to právě v místech, kde byla instalována filtrační souprava. Takže tady je super, že se nám to aspoň zachovalo pro vaši lepší představu. Můžeme říct, začíná naše porovnávačka, neboli trubkový stojan číslo 1. Už jste viděli takový ten bodec nahoře, s tím se to dobře zafixuje do stropu. Manipulace u tohoto stojanu, aspoň teda v našem případě, probíhala za pomoci klíče. A když jdeme takhle se záběry trošku níž, tak už vidíte samotný podstavec pro ventilátor ERV49. Barva ta je tady taková tmavší, šedivá. A jdeme se podívat na stojku tohoto stojanu. Tak tady už máme samotný záběr a postupujeme zase pomaličku nahoru. Podíváme se na to všechno z čelní strany, jak vypadá samotný podstavec. Jste tady měli více detailů pro vaši lepší představu. A jelikož tady máme vlastně 2 trubkové stojany, tak se tady zaměřte na tu horní část. Tady vám to ještě zase trošku otočím, to rovnou vidíte. Tak a přecházíme pomalu na můj nejoblíbenější trubkový stojan, který bude použit vlastně v muzeu ve dvoře Koroseky. Dalo by se říct, že tady máme takovou kovovou páku, která se dává do toho samotného středu trubkového stojanu a potom vlastně už točíte doleva nebo doprava a máte tam vlastně ještě, jak jste mohli vidět, zajišťovací matici. Ale my už jsme úplně jinde. Tady máte samotný pohled na ventilátor ERV49. Tak můžete se ho prohlédnout, určitě v dalších videích se mu budeme více věnovat. Dneska je to jenom pro takovou lepší představu, jak to vypadalo, když na tom stojanu byl ventilátor, a teď se podíváme na takový vzdálenější pohled a můžete si vlastně prohlédnout tady tu horní část, ten samotný rozdíl. Ta samotná páka, vlastně to jste mohli vidět, je tam na takovém řetízku upevněna, takže naštěstí tady v tomto případě se dochovala. Ventilátor je tedy upevněn na 4 šroubech a pod ním by měla být ještě taková ta těsnící guma, nebo je taková ta těsnící, ne guma, těsnící, ale spíš taková podložka. Tady vám ukážu samotnou manipulaci. Tak dovnitř se tedy vloží taková páka a pak už točíte doleva nebo potom doprava a tam už vidíte, jak nám to krásně jde dolů. Je to promazané opravdu, co to šlo, a jsem velice rád, že se nám to podařilo zprovoznit. Určitě jako v budoucnu je jasný, že potom dojde k obnově barvy, ale tak zatím si aspoň můžete užívat takhle pohledy na zprovozněný trubkový stojan, který vlastně, jak jsem už zmiňoval, uvidíte potom ve dvoře Koroseky. A ve spodní části můžete vidět takovou zajišťovací matici, která nám tam jezdí nahoru a dolů. Tak ta tam byla vlastně z důvodu, že jakmile jste to vytočili nahoru podle výšky daného objektu, tak aby se nám to tam dobře zapříčilo, tak se tady takhle přesně tahle zajišťovací matice zatočila co nejvíce dolů a tím pádem nám to tam zajistila, aby nedošlo, a dá se říct, jako k takovému samotnému posunu toho celého zařízení. No a za chvíli se ještě ukážeme samotný aretační šroub a jeho vlastně délku. Jak jsem zmiňoval, je to teda vlastně délka 2 mobilních telefonů na výšku, takže spíš jen tak jako pro představu. Neměřil jsem to, ale určitě není problém, abyste si to takhle jako lépe představili pomocí tohoto přirovnání. No a co bychom se tady mohli říct závěrem tohoto videa, krom toho tedy, že bych vám chtěl poděkovat za shlédnutí. Samozřejmě, že budu rád, i když budete psát komentáře, opravdu jako můžete zhodnotit celkově video, jak to na vás působí, můžete se na cokoliv zeptat. Jak se říká ve škole, nebo jak aspoň mě teda říkali ve škole, žádná otázka není špatná,
Já taky jako nevím všechno, neříkám, že to tak jako u mě, ale pokud něco nevím, tak se to snažím třeba zjistit a potom vám to tam doplnit. Takže i tyhle videa berte tak nějak s rezervou, ukazují vám svůj svět, tak jak já vlastně tuhle historii žiju. A pokud by někdo se cítil v něčem lepší, neříkám, že jsem já nejlepší, takže určitě můžeme všechno probrat, pokecat, velice rád se nechám poradit, což jste vlastně mohli vidět i v několika komentářích. Vlastně jeden určitý komentující, tím ho zdravím, tam psal zajímavé informace, které já jsem potom vlastně po přečtení pochytil a můžu vám je potom říct v rámci nějakých prohlídek a pro mě to bylo zase super, že jsem se dozvěděl něco dalšího, k čemu jsem se ještě nedostal vlastně v rámci těch příruček, ze kterých čerpám a i v rámci těch informací. Vzhledem k tomu, že vlastně se věnuju tomu objektu, do toho jsem scháněl vybavení a zároveň jsem se k tomu ještě musel něco naučit, tak je toho opravdu hodně, co se týká toho samotného materiálu, nejenom vybavení, ale celkově i toho času. Takže dělám plné maximum, abyste si ty videa užili a pokud vás ty videa něčím zaujmou, tak to bude opravdu super, budu opravdu rád. Takže ať už tyhle videa zazdílíte mezi své přátele, nebo dáte like, nebo dáte komentář, bude to skvělý, předem díky. Děkuju i současným odběratelům, i těm budoucím, takže pokud byste se třeba rozhodovali, jestli to dá sledovat, já věřím, že bude těch videí opravdu hodně, mám toho fakt dost, co bych vám představil. A to nejenom videí, které se budou týkat právě užitky ve dvoře Koroseky, ze kterého právě z toho objektu, ze kterého bych rád udělal muzeum, tak i zároveň na něj se potom napojí ten zachráněný objekt, který byl v lokaci nově budované dálnice D3 u Kaplice, což je vlastně palebný objekt typ KŽ1. Takže postupně bychom si tak nějak společně zkompletovali nebo prošli vlastně ten proces kompletace i toho druhého objektu, zároveň i toho prvního. Na všem je neskutečně moc práce, v užitce jste vlastně viděli, že ty stěny nejsou nic moc pěkné, takže bychom se tam zahráli na malíře, na zedníky, pak je potřeba demontovat židlivěčka, pak tam ještě nějaké prvky obrousit, nalakovat, je tam prostě neskutečně moc práce. A krom toho teda, že bych chtěl natáčet tady z těchto prostor, kde aktuálně natáčím, tak bych se i rád přesunul potom do užitky do Korosek, kde bych vám taky rád natáčel nějaké videa. No a potom vlastně společně budeme poletovat po terénu a budeme zachraňovat vlastně nám darované vybavení. A potom do budoucna, když to všechno pofrčí, jakože teď zakládám spolek, tak bych to chtěl vypracovat tak, že by se potom koupilo i třeba nějaké stylové vozidlo k tomuto objektu, ale to jsou plány hrozně do budoucna a určitě bychom si to všechno potom mohli probrat, o co přesně by se jednalo a myslím, že bychom se i společně potom mohli s něčím povozit a udělat si to takový veselější a potom posedět u ohně a tak dále. Plánuje hrozně moc, takže děkuji za sledování, pokud by vás opravdu cokoliv zajímalo, neváhejte, pište, volejte, budu vám rád takhle k dispozici, mějte se krásně a budu se těšit zase na setkání s vámi takhle u dalšího videa a uvidíme, co nás v dalším videu zase bude čekat. Tak zatím, ahoj.